Já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice Bund Vest a Bundo Kabátu. Značka Happy Bus, která se specializuje ryze jenom na bundy, kabáty, parky a tak dále, je v tom samozřejmě nejlepší, protože si ten segment vybrala jako svůj hlavní. No a tento díl si ukážeme, jak o bundu správně pečovat, jak si ji vůbec vybírat, jaké trendy v bundách jsou, kam se posouvá móda v oblasti těchto materiálů a různých věcí, které možná ještě před 5 lety se vám zdály jako sen, tak teď v tuto chvíli je tam spousta věcí, které by vás mohly zajímat, než si svou bundu koupíte nebo pořídíte. A kde ji najít? Na www.lagabriela.cz. I hned po odvysílání tohoto pořadu najdete všechny tyto krásné bundy přímo tam. A teď v tuto chvíli se pojďme podívat na moje kolegyňky, kdy jsme natáčeli venku, ve městě, v reálném světě, na reálném světle. Takže na sluníčku ty barvy opravdu vyniknou tak, jak jsou v realitě. Takže pojďme na to, abyste viděli, jak to vypadá doopravdy. Odnesla na zádech. Ano, je to jedna z inovací, kdy Happy Goose vlastně udělala tyto šlena bundy. Ideální záležitost, když jdete nakupovat, když jste třeba i v obchodních centrech nebo někde na úřadě, je vám horko, ale svou bundu jednoznačně nechcete odkládat, takže si ji takto prostě svléknete a dáte jako batůžek. Za mě super, super záležitost, takže komu se líbí, tak hurá do toho. Je to odnímatelné, nebojte se, jsou tady na to takové gumičky a ty popruhy můžete sundat. Takže bunda, která je hravá, Happy Goose vždy dodává do vnitřních bund, do počívek, kapsy nebo nějaké delikátní záležitosti. A tady vidíte, že ta bunda vypadá krásně i zevnitř, což není úplně u každé bundy vždycky jistotou. Další věc, kterou přidali letos, jsou určitě zipy, které mají takhle karabinku. To je z toho důvodu nejenom, že zdobí tu zipovou část, ale vlastně můžete krásně potáhnout, je to mnohem rychlejší, než když tam někde lovíte nějakého malého jezdce. Většina bund má dvoucestné zipy, což je také praktické, ať už při stylingu, nebo když potřebujete
jenom malinko upustit páru, nepotřebujete svlékat tu bundu, ale třeba se zapotíte, když jdete pěšky, jdete rychle, tak můžete takto ještě vlastně s tou bundou krásně pracovat. Stahovatelné spodní partie, jsou to bundy, které zvládnou i mírnou vycházku někde v horách. Nebrala bych ji do hor jako prioritně, prosím vás, nejsou to horské bundy, ale samozřejmě vycházky do hor zvládnou. Oni, když se takhle stáhnou, všechno se to zadělá, tak vlastně jsou velmi, velmi teplé. Ještě tady ty zipy, to jsou věci, které ty bundy a ti designéři navrhují právě proto, abyste si mohli rukavičkami zdobit, návlečky zdobit tady tuto partii. A opět, pokud je vám horko, tak nejenom styling, ale vlastně pokud je vám horko, tak můžete si ty zipy otevřít. Takže je to jak funkční, tak krásné. Jak si tu bundu správně vybrat? Úplný základ je, kam ji budu nosit a co jsou mé potřeby. Proč to říkám? Často kladená otázka u nás na prodejně je vlastně, jestli k tomu můžu nosit sukni, jak to kombinovat. A já vám řeknu hned nejdůležitější záležitost, než se vůbec rozmyslíte, chodíte v kalhotách nebo v sukních, protože když chodíte v sukních, silueta spodní partie se stává úplně jinou. Jestliže jsou ty sukně dlouhé až na zem, tak samozřejmě potřebujete buď kratší bundu, takže i tuhle můžeme trošinku podkásnout, takže tato je fajn, a nebo naopak dlouhý kabát až na zem. Nedoporučuji tyto typy bund, které končí někde kolem kolen. To nedáte dohromady. To leda, že byste nosili sukně kolem kolen, nad kolena nebo výš než je ta bunda. Takže na to pamatovat bod číslo jedna, protože pak přijdete domů, řeknete si, wow, mám super bundu a zjistíte, že k ničemu, co máte doma, se vám třeba nehodí. Takže jestliže jste milovnice dlouhých šatů, dlouhých rozvolněných sukní a nebo hodně volných kalhot, tak trošičku přemýšlet nad tou siluetou. Je to takové to pro většinu lidí, samozřejmě v modním poli se nosí i tyto kabáty s rozšířenými sukněmi, ale tam už je hodně ale, co musíte dodržet, aby to fungovalo. Jestliže nosíte úzké kalhoty, tak pak je to velmi snadné, protože vlastně ta silueta vypadá dobře jak k těm krátkým hundičkám, tak k těm mezi, a nebo teda zvolíte ten dlouhý kabát až ke kotníkům, který je teda úchvatný. Takže vybírejte podle toho, co nosíte za siluetu ve spod. To je bod číslo jedna. Druhá záležitost, na co se dávat pozor, je určitě barevnost. Letos, jak vidíte, vyjeli hodně barevné bundičky a než si půjdete koupit tu bundu, zapřemýšlejte, v čem ve skutečnosti chodíte na podzim nebo v zimě ven. Hodně žen si vybere nějak intuitivně prostě tu svoji barvu a teď přijdou domů a řeknou, ale mi se to úplně jako nehodí k těm červeným kalhotám, které jsou moje nejoblíbenější. Většina z vás má tmavě modrou a černou, maximálně džíny. To jsou takové velmi oblíbené barvy na podzimním šatníku ve spodní části. A my vždycky vybíráme ty barvičky tak, aby perfektně ladily právě k těmto odstínům. Určitě, kdo si pořídil kousky od značky Monary v zelené, tam já vřele doporučuji tuto bundu, já ji takto přiblížím, protože to je právě bunda, která bude skvěle vypadat s celou tou kolekcí. Je to trikolóra. Tady už se dostávám mírně k trendům, takže přeskočíme trošičku od toho, jak si ji vybírat a jdeme do toho, jak to kombinovat, co se týká trendů. Trendy, absolutně trendy, jsou ty masivní kovové zipy na přední partii, které mají všechny tyto bundy téměř, takže nejenom, že kovové se vám jen tak nerozjedou a jsou velmi kvalitní, ale také tam vlastně prodlužují siluetu, ta vertikála vás prodlouží do výšky, je viditelná, zip neprofoukne, protože je zajímavě řešený v podobě zámečku a samozřejmě je to jako velmi, velmi pěkné. Takže tuto vřele doporučuji, je tam taková jakoby šampaň, mírně černá, taková antracitově černá, není úplně hodně temně černá, ale patří mezi škálu černé a odstín takové ty zelené, olivové.
Takže vidíte, že se tady nádherně kombinují tři barvičky a budou skvěle vypadat tyto bundičky právě k zelenému monary, k antracitovému monary, nebo třeba k béžovým odstínům, kdo má rád i béžové barvičky. Další bunda, která se skvěle hodí k té kolekci, kterou jste vlastně viděli nedávno od Monary, tak je tato bazálková, která je více prozářená. Ten materiál má víc do lesku, ale věřte, že na těch světlech se blízká trošku víc, než kdybyste to měli normálně klasicky na sluníčku. A já vám hned ukážu další bundu, která je v jiném materiálu, je více do matu. Já jenom, abyste to viděli takto na kameře. A ta je teda ve skořicovém odstínu. Překrásný kousek, kdy můžeme zase stahovat kapuci, takže vám nebude padat z hlavy. Tam jsou takové vychytávky, které opravdu jako vám usnadní ten život v té zimě, když zapomenete čepici a chcete nosit kapuci, tak si stáhnete. Samozřejmostí jsou vyteplené kapsy, to znamená vevnitř je materiál takového flísového charakteru, já vám to ukážu. A on vám to hřeje ruce, i když nejste milovnice rukaviček. A nebo je pravda, že všichni, jak máme ty mobily, tak ty rukavice, už se dělají i rukavice samozřejmě, které vám umožní na displeji rolovat, ale když byste potřebovali takzvaně rychle přeběhnout, tak dáte ruku do kapsy a ta kapsa vás hřeje. To jsou vychytávky značky Happy Goose, kdy bundu můžete otáčet ze všech stran a ona vypadá báječně. Jsou tam vychytávky těch kšandiček vevnitř, takže to nás velmi, velmi baví. A na co nezapomenout ještě při výběru té bundy, když se vrátím mimo siluetu a mimo barevnost spodních dílů a bod, na to pamatujte, tak dát si určitě pozor na míru lesku, kterou zvládnete. Protože ne každému sluší takový ten zářivý odstín, tak pak je možné volit ten mat. Tady vlastně nádherně vidíte, jak vesta je v matu, ale ve výraznější barvě. Tady máme mat, ale v trošičku tlumenější barvě. A když já tady teďka aktuálně přidám ten lesk, tak vidíte, jak to najednou vyletí. Ta látka, ze které je ta bundička, to je taková krása. Proto investice do Happy Goose je skutečně skvostná záležitost. Mám jich v šatníku několik a musím říct, že už jsou tam dlouho, takže nosím a pořád jsou skvostné. Pojďme na další video, ať se podíváte, jak jsme pracovali s jiným kouskem než je bunda. Tady vesty, milovnice vest, jásejte, protože opět letos Happy Goose nesklamalo. A tato vesta je wow, ta je úplně úžasná. Ať už si vyberete verzi v antracitu, je to taková ta temnější šedá, a nebo tuto zářivou oranžovou, neuděláte vůbec špatně. Opět, ty z vás, které si nakoupili u Monary tu čokoládovou kolekci, tak já vám ukážu vnitřní vybavení a právě tady se objevuje čokoládová. Takže my ladíme i bundy Happy Goose k Monary, k Beatě, různě do kombinací, abyste si vlastně mohli ty rodinky v tom šatníku takhle propojovat a bylo to pro vás velmi příjemné.
vesta, která sahá nad koleno, nebo pro nižší ženy to bude ke kolenu. Je tam ještě jedna vestička v olivové barvě, která je trošičku lehčí, ale delší. Takže tam bude trošinku změna v tom materiálu, že je mírně lehoulinkastý, takže to tento už vydrží opravdovou zimu. A já vám ukážu proč, protože uvnitř najdete kožíšek. Takže ještě partie vlastně zad tady v této části. Tak je krytá kožíškem, teda v obou variantách, v té olivové ne. To je jenom pro ty, které by se rozhodovaly, pro ženy, které by se rozhodovaly eventuálně o koupi. Tak to jsou takové důležité parametry, které třeba úplně neuvidíte. Já mám teď aktuálně na sobě 36 a já bych si asi 36 koupila z toho důvodu, že v zimní vestě bych určitě chtěla nosit jakoby ještě větší gramáž svetru, než je tady tuto, takže potom na to podvlékání, ať tam máte trochu prostoru. Já bývám 34, ale ty bundičky radši beru 36, ať prostě mám místo. Vesty a trendy. Letošní trend opět už loni začalo šílenství po vestách, tak samozřejmě vesty gradují od krátkých, kraťoulinkastých úplně vestiček až po ty funkční. Ty z nás, které už přeci jenom chtějí kryt party vzad, ledvin a nechtějí úplně drandit po městě v těch krátkých vestičkách, tak tyto vřele uvítáme, protože jsou prostě top. Barevnost, která je letos v kurzu, tak vlastně můžete právě vidět za mnou, jsou to inovované materiály, inovované barvy. Je to právě tato zelená bazalková, kovové odlesky na jiných barvách, než jenom stříbrná a zlatá, jak to bylo třeba před 5 lety. Ale teď aktuálně to máme buď právě tu kombinaci tetrakolory, ale tak, aby to bylo nositelné i za třeba 5 let, takže ne úplně takový prvoplán. No a co letos opravdu vylečelo jako top, tak jsou teplé odstíny. Teplé odstíny, ať už je to skořicová, oranžová, dýňová, různé odstíny až do těch červených tónů, tyto se skvěle kombinují třeba s pudrově růžovou paradoxně, takže je mnoho možností, kam to posunout a ty trendy velí jasně. Pojďme do světlých odstínů, protože aktuálně najdete ještě zimní bundičky, které přijeli včera, tak jsme rychle vám dali na e-shop, to jsou ještě úplně nejzimnější bundičky s kožíškem a tak dále, tak ty jsou třeba v odstínu šampaň. Takže hodně aktuální model je třeba šampaň od hlavy až k patě, tím pádem i bolty by měly být v barvě té bundy, takže opravdu i kalhoty bolte béžové, celý ten model by měl být béžový. A jestliže nechcete měnit ten šatník takto, nebo si netroufáte jít do světle, tak pak stačí zkombinovat vaši klasickou černou, klasickou tmavě modrou, nebo třeba čokoládovou s odstíny, které jsou výraznější. Trošičku je na ústupu ta tmavší barevnost, ale zase ty z vás, které ty modní trendy až tak nezajímají, nemáte chuť se po městě ukazovat v těch zářivých barvách, tak samozřejmě i na vás myslíme s tím, že se tam objevují barvy, které jsou takzvaně neutrální. Ale ženy, ty, které jste v teplém barevném typu na druhé straně, nehalte se zbytečně do těch černých. Ono, teď je ta doba, kdy si pořídit pro vás tu nejvhodnější bundu. Tady vyloženě podzimní typ, jarní typ zazáří v těchto odstínech. Tak to je jenom takové moje skromné doporučení, abyste neváhali a koupili si bundičku v tom vašem odstínu, který vás vždycky, i když bude únor, už budeme takový vybledlý po tom létě, tak vás prozáří, zde stačí potom už jenom podpořit šátkem, šálou ve vašem barevném spektru a budete zářivá. Když se zahalíte do černé, tak ta pleť trošinku, když jste teplý typ, tak vám zešedne tou tmavou. Já samozřejmě teď záměrně vytvářím kontrast, protože, jak dobře víte, tak já jsem zimní typ a mě ta černá naopak pomůže. A když bych chtěla nosit tuto oranžovou, což není úplně barva v mém spektru, tak musím mít ty černé doplňky, které to prostě dostanou zase zpátky tam, kam mají. Tak to jenom, abyste věděli, jak to v té módě chodí.
A teďka malinko si pustíme video, jaké doplňky tam máme ještě z kašmíru. Pak se už rozloučíme, protože už prostě zase ten čas pokročil. A my chystáme modní přehlídku, která mimochodem odstartuje zítra, takže příští Móda bez mola bude ryze speciální, protože budete mít záznamy z přehlídky. Já věřím, že to bude show, že se nám to podaří a velice se na ní těším. Těším se na všechny ženy, které stihly koupit lístky, protože bylo téměř i hned vyprodáno. Ale to tak jenom, abyste věděli, co ten další díl pro vás chystáme. A teď pojďme na to malinké video. Aby se vám ve skříní nestalo s bundami toto, tak je dobré se umět o ně starat. Jak na to? Naše bundy značky Happy Goose jsou všechny pratelné. Všechny se dají prát na 30 stupňů v pračce na šetrnější programy. To znamená, žádné šílené vysoké otáčky, je potřeba snížit počet otáček. Proto vlastně uvidíte vaničku na štítku s 30 a podtržítkem. To znamená jemnější praní na 30 stupňů v pračce. Prostě pověsíte a jdete, až uschne samozřejmě. Jsou ale rychlo schnoucí, tím, že tam mají ty duté vlákna a ty duté vlákna jsou zase speciálně vyrobené právě pro Happy Goose, tak aby drželi teplo. Přestože tento kabát, jak jsem říkala, je lehoulinkatý jako pírko a je poměrně jakoby tenčí, tak zahřeje. Mám zkušenost s tenkou bundou, vlastně takovou jarní, která se dá krásně nosit i do zimy. Jestliže teda vám není zima, potom na zadeček, že je krátka. Tady teda u tohoto kabátu všechno tohle odpadá, vzadu ještě nastavitelný dragounek, takže díky tomu vlastně si můžete vyštíhovat podle počtu vrstev ve spod ten kabát tak, aby vám seděl takhle v pase. On má být projevit v pase, tak mírně přes bočky a já ho mám teda tak tolik nad kotník. Toto je k bundám, které máme tady aktuálně. Vždy dbejte pokynu výrobce a pozor u péřových bund. Tam je to trošičku nebezpečné v tom, že pokud nemáte sušičku, tak se do údržby doma vůbec nepouštějte. Jelikož, jestliže vyberete v pračce klasickou péřovou bundu a nedáte ji do sušičky a pozor, ještě podotýkám z balonky, určitě to znáte, ty z vás, které mají sušičku, jsou takové balonky z ostny, nebo se dříve používaly tenisáky, je potřeba tam dát něco, co tu bundu a to peří jakoby nabouchá zpátky. Takže u péřových bund je důležité dodržovat to, dát je pak do sušičky s těmi balonky. Dámy, ale mě už teda jako horko vám povím v té bundě. A to tady nemáme úplně 30 stupňů, ale musím se otevřít, protože je tepla. Takže nezapomínejte na to, že jestliže mám péřovou bundu, je potřeba mít sušičku a balonky, které nabouchají tu bundu zpátky, to peří bude krásně načechrané zpátky, tak jak má být. Jestliže sušičku nemáte a toužíte po péřové bundě, i u nás na stránkách najdete péřové bundy, tak je potřeba ale čistírna. Opravdu to odnes do čistírny. Ještě se zdržím maličko k té údržbě. Abyste tu bundu neprali tak často, tak já bych řekla, že až 90% důvodu, proč perete vaši bundu, je, že tady máte od make-upu nějaké stopy. Naučte se nosit šátky, opět nejlepší je hedvábí, protože polyester by vás v zimě chladil, takže hedvábný šátek dovnitř,
odkloníme tu pleť od přímého kontaktu dotyku tady s tou bundou a pak tady nebudou vznikat žádné mapy. Tím pádem bundu můžete klidně nosit několik měsíců bez vyprání. Já peru bundy, dá se říct, tak dvakrát za tu sezónu, když dodržuju tyhle ty postupy, a nebo je vám pořád zima, potřebujete tady větší vrstvu než jenom hedvábí, dejte tam šálu, dejte tam rolák, který prostě potom hold vyberete častěji, když nechcete šály, nechcete šátky, tak ale musí tady být nějaká vrstva, protože jakmile ten buď ten kožní mas, anebo ten make-up se dostane do těch nylonů, tak vám to tady začne dělat ty nepěkné mapy. Pak máte tendenci vyprat celou tu bundu a vlastně její životnost se tímto snižuje. Takže to jsem ještě malinko chtěla říct k údržbě, jak na bundy a jak na které typy, druhy. Každopádně to, co říkám, je obecné, vždy je dobré číst štítky uvnitř a podívat se, co vám doporučuje ten daný výrobce, protože on ten svůj produkt zná nejlépe. Čepice, šály, doplňky, aktuálně na www.lagabriela.cz přibylo ještě spousta dalších kousků. Můj oblíbený mám teď aktuálně na hlavě, je to vlna kašmír. Ženy, nádherná čepice, hřejivá, příjemná, je to prostě top. Takže doplňky, pamatujte na to, že v zimě nepostradatelné, až začne trošičku foukat vítr, tak dbejte na sebe, dejte si tu čepici. Dneska si myslím, že je takový výběr čepic, že i ty z vás, které říkají, že vám čepice nesluší, tak vždycky najdete tvar, který bude top. To vám zaručuji, protože i já jsem si myslela, že mi čepice nesluší a opravdu u frasu u nás jsem si našla už tolik čepic, že naopak se stávám milovníkem čepiček, ale aktuálně tam najdete také tunely, které jsou vlastně rychle nahozené, jak jste viděli ve videu, je to ryze praktická záležitost, anebo teda různé šály. Všechny jsou jemňouké, příjemné, i když se tam píše třeba umělý materiál, je to úplně odjinut, než jste zvyklé, takže kdo objedná, bude mile překvapen tou měkostí, toho kašminku, co tam máme, úžasné. Tak a já bych ještě se vrátila k Happy Goose, protože Happy Goose, víte, hodně našich značek, dalo by se říct, že téměř všechny, jsou ekologicky smýšlející. Já úplně nechci to tady v těch pořadech říkat, protože mi přijde, že je toho už moc. Že všichni jakoby rádi používají slovo udržitelnost. Já absolutně nechápu, proč to není standardem, proč se to musí takhle hlásat. Protože ty značky, s kterými spolupracujeme, to dělají, ať je to moderní nebo není moderní. Prostě dělají všechno pro to, aby používali méně vody, aby používali méně chemikálií, protože co si budeme povídat, prostě ta výroba těch kousků bez chemie prostě nejde v dnešní době. Ale dělají všechno pro to, ať je to čím dál čistší ten proces. A vy najdete na vysačkách u Happy Goose právě Bionic Finish Eco. To je certifikát z řad, že se přestává používat fluorid na impregnace a na různé části té výroby, takže tím pádem tady tato bunda zůstává vodě odolná, ale není to provedeno tak, jak to bývalo provedeno. Takže vidíte, že ty značky, které jedou s tím vývojem dopředu, tak samozřejmě to mají promyšlené a každý půl rok se zlepšují, každý půl rok dělají něco pro planetu, dělají něco pro vás, aby zlepšovali, odlehčovali materiály. Například ještě se vrátím teda chtěla. Vím, že už ten čas nás jako takhle tlačí, ale já se ještě vrátím tady k tomu kabátu. On je až po kotníky a on je tak lehonký. Ho vezmete a on je jako pírko. Takže komu je pořád zima, nosí třeba i společenčtější nebo třeba i elegantnější modely a potřebuje to prostě zakrýt, nemá rád takové to čouhání těch mezidélek. Ideální záležitost, dáte tam hedvábný šátek, tady do toho prostoru zvednete rýmec a za mě úplně to je elegance v novém podání, to je nádhera. A čas už opravdu pokročil, takže já vám vřele děkuji za všechny vaše objednávky na našich stránkách www.lagabriela.cz. Děkuji, že jste, že nás sledujete, že nás máte rádi. My vás máme rádi, určitě děláme pro vás s láskou všechno od
nahrávání na e-shop až po to posílání balíčku. Někde tady bude lítat odběr, to je takové to kulaté logo, když na něho kliknete, tak my se vám přihlásíme s dalšími pořady, s dalšími změnami a tak dále, takže budete pořád s námi v kontaktu. A samozřejmě, že příští čtvrtek 18.00 vysíláme další díl Módy bez mula, ale my máme zítra módní přehlídku. Všechny ženy, které nás chtějí navštívit na Ostrožné 38 v Opavě, tak vás upozorním, že máme zkrácenou otvírací dobu do 3 hodin, takže pouze od 10 do 3, protože celý tým se migruje do kupé v Opavě a tam bude módní přehlídka. Pozor, je vyprodáno už víc než 3 týdny, je vyprodáno, takže nedostanete se tam, je mi to velmi líto, ale kdo si koupil lístky, tak si to pojďte s námi užít, protože to bude velká show. Kdo lístky nemá nebo nemůže být s námi v ten pátek, tak bude určitě sestřih, takže příští čtvrtek vás čeká sestřih určitě z módní přehlídky, který pro vás vytvoříme. Tak já vám děkuji, že jste opět v ten čtvrtek a užijte si víkend. Je před námi víkend, doufám, že sluneční, tak jděte do přírody a načerpejte sílu z přírody, protože ta se teď barví do takových barviček a bude se vám určitě hodit vestička na cestu. Mějte se krásně, nashledanou.